Prý, kdybych měl tolik životů, kolik má Réva zrn, a každý oblíbil a sladkosti byl plen, všechny bych rád je dal. A všechny bych je dal, aby z nich stal se lék, který by pomáhal, když někdy srdce bolí. Přátelé, to bylo poslední, ani ne tak připravené, spíš nepřipravené číslo dnešního programu. Děkuji všem účinkujícím za krásné společné zážitky. Snad někdy sejdem se tu spolu zas, aby v nás pěsnička dobrotu zaspívala.